Itálie útočí, Immobile nahrává Rossimu a gól! 1-0 pro Itálii. Velká šance pro Pelého, druhá šance pro Pelého a Břevno, škoda. Vypadá to hodně špatně. Musíme to vyrovnat. Máme tu druhý poločas a Pelé dává gól! Je tu další gól Brazílie! Neuvěřitelné. Máme 30 sekund do konce zápasu. Vážení přátelé, tohle nikdo nečekal. Děje se něco naprosto neuvěřitelného. Pelé dává gol z přímýho kopu.